Dobrý den. Vítám vás v dalším dílu naší kytarové školy. A navazuju opět na předchozí díl. Upozorňuji zase pro ty, kdo teď mají na klíně kytaru, že moje kytara je teď naladěná o půl tónu dolů. Takže s normálně naladěnou kytarou to nebude úplně ladit. A teď navážu na techniku takzvaný tremolo, který budu hrát trošku jiným způsobem. Ty struny budu tlumit hranou pravý ruky a tomu se říká takzvaný pig hand muting, myslím, nebo palmuting. A je to tohleto. Je to, kdy ta struna je takhle zatlumená. Jo, u vyšších strun. Tady ten palmuting je hodně používaný zase v big beatu nebo vůbec u hry na elektrickou kytaru. Obzvlášť u těchhlech jakoby motivů nebo jo, u metalu taky. A tady teda, jak jsem říkal, že to vychází z toho tremola, čili vyhrávám každou strunu. A ty struny si tlumím tady u kobylky hranou pravý ruky. Každý typ kobylky vyžaduje trošku jinou polohu té ruky. To si vždycky člověk musí ošahat, ale to je hned. A tam je důležitý, aby ty tóny nebyly ani moc zatlumené. Protože pak už to mění ladění. A je to takový chciplý, anebo aby nebyly ani málo. A pak je to takový umaklaný. Musí to být. Musí to být takový korál. Tady je to, hraju trošku jinak než tremolo. A to znamená, že já si to celou rukou do té struny jakoby takhle tlačím a to samý nahoru. Natlačím se na strunu a zahraju ji. Samozřejmě to nesmí být silou, když teď vypadá, že to dělám silou, tak je to hodně vošvihu tady toho kloubu. Jo, rozdíl normální hraní. Všimněte si, že u toho mutování já mám takhle jakoby spuštěný prsty, i když taky to někdy mutuju, tak protože nemám spuštěný. Tady, když už potom máme třeba zmáklejší to tremolo, tak můžeme to cvičit tím způsobem, aby jsme plynule přišli z toho tremola do toho palmutingu. Jo, abych já plynule dokázal přejít a zase ten přechod té ruky, kde se jakoby ty prsty rozbalej, by měl být v té mezifázi. Čili raz, dva, tři, čtyři, vysunu, raz, dva, tři, čtyři, já se přehodím po ruky. Když to budu mít třeba procvičený na jedné struně. Tak to zase budu cvičit třeba na dvou strunách, pak na třech a tak.
Je zase důležitý to cvičit jak ze spoda, tak ze zhora, aby to mělo stejný zvuk, nebo aspoň hodně podobný. Jo? Když zahraju 4 ze zhora, 4 ze spoda, potom je ze zhora, ze spoda zahraju. Jo. Takže toto je takzvaný thing. A tak to končí náš další díl kytarový školy. Tak, nazle.